Když nám Paul Hosek, náš dobrý kamarád z Vancouveru, respektive z EA Vancouver, vykládal a vysvětloval, proč vlastně PCčková verze FIFA ani NHL nemůže vypadat tak jako Xboxová, tak jsme mu vlastně uvěřili. Hold, to PCčko nemá těch 20 jader nebo kolik má Xbox a nemůže utáhnout tak pokročilou jednak grafiku, ale hlavně to AIčko. Nicméně my se musíme PCčkou FIFA zaobírat i tak a ten ročník snad nedopadl úplně špatně, co Zdeňku? Tak tenhle ročník nedopadl určitě ne tak špatně třeba jako ten předešlý, který byl prakticky stejný jako zas ty předešlý. A pokud jsem mluvil o té grafice, tak v tomhletom případě minimálně modely těch hráčů prošly velkou inovací, ačkoliv to pořád ten stejný engine, jako byl při loňské verzi, tak ty modely jsou zkrátka srovnatelný opravdu i s těma třeba na Xboxu. Je pravda, teď jsem poznal Rosického i jak, kdo fotbal moc nesleduju, takže to znamená, že ta hra je asi trošku jako realistická. Kam se ta FIFA teda za ty léta posunula? Když to srovnáš samozřejmě s projevem, jasná konkurence, tak jestli je to pořád teda ten arkádový fotbal nebo víc už simulace, jako třeba NHL-ko se pomaličku dostává k tomu hokeji skutečnímu. No, pouštět se do těchto spekulací mi přijde tenhle rok jakoby chození po tenkým ledě, protože FIFA, ačkoliv vypadá opravdu stejně nebo hodně podobně jako minulý rok, tak se hraje o trochu líp a působí na mě porovnání i s tím projevem letos možná o pár procent líp i na PCčku. To znamená líp jakoby v tom fotbalovém dojmu, že? V tom fotbalovějším dojmu, ačkoliv tady nejdou dělat tak jednoduše ty kličky třeba jako na těch konzolích, tak nevím, letos zkrátka patří moje sympatie FIFA. Nějaký další režimy, co tahle hra má, dejme tomu BE Pro, tohle toho, je to tam všechno obsažené? Je to tam, BE Pro bylo letos, jakoby se rozrostlo, můžeme ovládat 10 hráčů najednou, nejde teda ovládat Goalman, to třeba snad v příštím roce, no a jinak z těch novinek, u těch modů snad můžeme vystihnout, že ty výváři se svolili, že každý týden budou aktualizovat formu hráčů podle toho, jak odehráli v reálné lize svůj zápas a tím pádem by měl být každý utkání ve FIFA každý týden jináčí, než prostě to předešlý, co jsme hráli. Jo, prostě ten vývoj té formy by se tam měl odrazit, že prostě Baroš teďka začal dávat góly, tak takže by měl ve FIFA dát nějaký neskutečný haluze, stejně jako v Turecku. Naopak, když se někomu nedaří, tak prostě netrefí ani vrata od stodoly. Na druhou stranu to znamená, že by tam musela být turecká liga, nebo dejme tomu Baroš v reprezentaci, jak je to s ligama vůbec všeobecně? Jo, tak FIFA, respektive EA, má tohleto podchycený velice dobře, lig je tam neskutečný množství, včetně té naší, turecká je tam taky. A já jsem se prosím tě, Zdeňko, ještě doslech, že se do FIFA vrátila možnost ovládat jí myší. Mladší hráči to vidí jako obrovský halo a novinku roku. My, co známe starší série, třeba NHL, kde se taky ovládalo myší, tak se na to nekoukáme tak s obrovským nadšením. Ale musím říct, že to ovládání myší je zkrátka jiný než ovládání gamepadem a mně se to i docela líbilo. Můžeš si vybrat buď to, jestli chceš ovládat pohyb hráčů klávesnicí a myší jenom jakoby mířit, přihrávat, střílet a tak dále. Což může být docela pohodlný. Ne? Což je poměrně pohodlný, a nebo pak můžeš taky ovládat pohyb jenom tou myší, střílet a malovat na trávník prostě obrys kličky, kterou chceš, aby udělal ten hráč, on ji pak provede. Takže v tomhle směru je to docela povedený. Okami vraje, tak to napadlo, no tak zaplať pámu, že aspoň teda pořád se to hraje na dva poločasy a padají tam góly. FIFA teda dobrý. Dobrý. Oh, that's a brilliant strike. That's a strike in the match. Well, the two of his teammates are shouting at him, but what's the goalkeeper supposed to do?